Ale jako i v noci třeba, jako dneska, teď má být třeba v noci 9. Ježiši, viděl jsi ho? Nebo v sobotu jeden stupeň, ale prostě sluníčko taky, to bude taky hezký. A v neděli 4. A pak zase se to bude zvedat, jo. Pak se v pondělí 8, úterý 11.